Jmenuji se Josef Panikalský a rozhodli jsme se stavět dům s firmou Bydlistavby. Rozhodli jsme se z tohoto důvodu, protože Bydlistavby spolupracuje s Modrou pyramidou, takže díky tomu jsme měli jistotu, že peníze neskončí ve špatných rukou. Firma Bydly nám zařídila stavební povolení, samotnou přípravu a realizaci. Dřevostavbu jsme si vybrali z důvodu rychlosti stavby a tepelných a izolačních vlastností. V domku se nám bydlí velice dobře. Dům je teplý, máme malý zálohy na energie, malou spotřebu. Nemusíme zatím topit, takže je to takový útulný domeček. Dobrý den, jmenuji se Honza a to, co tady vidíte za mnou, to je de facto all inclusive od Bydly a nemůžu nic jiného říct, než že jsem teda maximálně spokojen s tím, jak všechno probíhalo a výsledkem je takováhle krásná stavba. Bydly. Jednoduše doma.